Nepište mi o tom jebáku, který mám teďka na čele, ok? Já jsem se dneska do zrcadla díval, bohužel, jo, vím o něm, snažil jsem se odstranit, což byla největší chyba. Pojďme si radši povědět o něčem zajímavějším, což by mohl být třeba blížící se update do Brawl Stars. Čau, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars. V minulém videu jsem vás požádal asi o 150 lajků, překonali jste to, tak mě napadlo, že byste mohli tentokrát překonat lajk 200. Můj merch najdeš pod prvním odkazem v popisku a jdeme se vrhnout na dnešní video. Dneska tady totiž pro vás mám sneak peek, na který se spolu podíváme a na který spolu zareagujeme. Povíme si něco o nejnovějším brawlerovi, který ho teďka Brawl Stars chystá předat do hry. Už jsem ho dokonce i v jednom update videu zmiňoval, ale ještě pořád se o něm nic nevědělo. Teďka už máme info, takže si o něm něco povíme. A v neposlední řadě se taky podíváme na nový skin. Na nový brawler, který už jsem si taky zmiňoval, ale dneska si je detailně prohlídneme. Jdeme na to. Tady máme, dámy a pánové, Sprouta. Cápek se píše Sprout, já tomu budu říkat Sprout. Myslím si, že by to mělo být výslovnostně správně, pokud ne, tak mě můžete jít teďka opravit. No a pokud uvidíte nějakého youtubera z český nebo slovenský scény, který to vyslovuje špatně, tak ho prosím pěkně opravte, protože jsem argický na youtubery, který neumějí správně vyslovovat brawlery. Máme tady teda Sprouta, což je brawler mytický rarity, který se řadí k support brawlerům. Jen tak pro informaci jsem se tady teďka dohledal. Mezi supporty se ještě řadí Jean a Karl. Nechápu, co to je za výmysl, nechápu, proč se nějak ty brawlery takhle ještě řadí. Prostě se řadí jako support, je to nejspíš úplně zbytečná informace, ale já jsem vám ji chtěl podat. Náš Sprout, který ho tady máme v tom dnešním videu a na který ho taky budeme reagovat, bude na Power 10, s čímž taky budete muset počítat, OK, protože nebude takhle silný úplně hnedka, když ho získáte, odemknete. S tím počítejte. Kdybych měl takhle říct, co mi to připomíná, tak to prostě vypadá jako nějaká kytka zasazená v robotím těle, s tím, že má teda papírek s ksichtem přilepený přes přední sklo. Dobře. Na tom maximálním poweru bude mít 4200 HP, což vůbec není hodně. Znamená to teda, že se bude řadit mezi slabší brawlery, co se týče životů, ale za to bude na tom maximálním poweru jedním hitem ubírat 1400 života, což je docela hodně. Protože až uvidíte, co on dělá vlastně za útok, já už jsem si tohle video pouštěl, jo, tak to teprve budete čumět. Má teda normální range, má normální reload speed, není tam na něm nic special. Má strašně zajímavý útok. Povíme si o tom trošku teoreticky a za chviličku vám ukážu, jak ten útok vypadá v praxi. On vystřelí jakýsi. Jak to tady popisujou? Ball of seeds, takže vystřelí jako kouli plnou semínek. Kouli plnou semínek. Co? To je to fakt nějaká rostlina, ten Sprout. Sprout v doslovném překladu totiž znamená výhonek. Takže tady máme, dámy a pánové, výhonek. Takže v klasickém útoku tady vezme klubíčko semínek, to zahodí. A to klubíčko semínek se odráží, popne po nějakým době, jo? Prostě popne a udělá ten útok. Ale to, že se ty jeho útoky budou odrážet, není žádný pravidlo. Pokud se totiž ten jeho útok trefí do nějakého hráče, tak to klubičko popne rovnou a rovnou ubírá těch 1400 damage. Možná jste to z tohohle výkladu nepochopili, za chviličku si to ukážeme, nevadí. Pak je tady ta super abilita, která se jmenuje Hedge. Hedge je v doslovném překladu živý plot. To je hustý, protože ono to fakt sedí. To bude ubírat 560 damage a má to dlouhý range. V moment, kdy použijete se Sproutem super abilitku, vytvoříte živý plot. Přesně tak, jak je to v tom překladu, co jsem si tady vyčetl. Vy jste prostě schopný super abilitkou stavět překážku a přes tu překážku nikdo neprojde. Nutno podotknout, jeho speciální útoky, jeho klubička, můžete házet přes zdi. Takže se to bude trošku podobat Tykovi, Barlimu a Dynamikeovi. Pokud se s tímhle brawlerem naučíte hrát, pokud se s ním naučíte používat jeho klasický útok, jeho super abilitku, naučíte se stavět ty ploty, tak si myslím, že se bude řadit mezi nejsilnější brawlery ve hře. Ono to taky vždycky, že jo, po updateu. Jak moc bude silný, si povíme třeba za rok, kdy už třeba nikdo nebude chtít hrát. Uvidíme. Jeho gadget se jmenuje Garden Mulcher. Jo, což jsem si šel opět vygooglit, co znamená mulcher, že jsem to nevěděl. V překladu mi to vyšlo jako mulčovač. Já říkám, co je mulčovač, to jsem v životě neslyšel. Tak jsem googlil ještě chviličku, našel jsem si význam toho slova. A mulčovač je prosím pěkně nějaký druh sekačky. Ten jeho gadget se prostě jmenuje sekačka. Nějaká. Ten gadget dělá asi přesně to, co by vás rozhodně nenapadlo. Když se Sprout přiblíží k nějakému křoví, tak to křoví bude moct sežrat, prostě ho sežere, když použijete ten gadget, vyseká ho, použije tu sekačku a restorne si 3000 HP. Což znamená, že když máte 3 gadgety, sežerete 3 křoví, tak jste schopný se s ním vyhýlovat až o 9000 HP. A když si uvědomíte, že on má 4200 HP v základu na maximálním poweru, tak na těch nižších levelech ho to bude hýlovat skoro z nuly až skoro na 100. Z nuly až skoro na 100. Takže tady máme hodně
silný healovací gadget. No a potom tady máme Star Powerku, tu tady máme ale zatím jenom jednu, protože samozřejmě Sprout je nový brawler a jenom otázkou času, kdy se Supercell rozhodne přidat Sproutovi i Star Powerku druhou. Tahle ta první se jmenuje Overgrowth. Tahle Star Powerka zapříčinuje to, že pokud on použije ten útok, to jeho klubko, těch semínek, a ono se, jak se odráží a nenajde toho enemáka a bude muset vybouchnout někde mimo, tak ten rádius toho výbuchu bude větší a budete mít větší šanci, že nějakýho toho enemáka v blízkosti výbuchu toho klubka trefíte. Já vidím, jak se na mě koukáš, ty vůbec nechápeš, o čem tady melu. Pojďme se podívat na Sprouta v akci. Máme tady teda Sprouta v training cave, jak můžete vidět, tak vystřelí to klubko těch semínek, ono vybouchne, ubere 14 HP tady tomu robotovi a za chvilinku tady taky bude vidět, co se stane, když se netrefíte. Když se netrefíte, ono se teda bude odrážet a bouchne. Což když si to vrátíme, tak můžete vidět, že se to teďka bouncuje, teď to bouchlo, netrefilo to sice vůbec toho bota, ale tím, jak se to odráželo a udělalo to ten výbuch, tak se to na toho bota stejně dostalo, stejně ho to trefilo. No a pokud budete mít tu Star Powerku, která se jmenuje Overgrowth, což mimochodem v doslovném překladu znamená přerostění, že to prostě přeroste, tak budete mít větší šanci, že někoho s tímhle s tím odrazem trefíte v moment, kdy to vybouchne. Bude to teda mít takhle obrovský rádius. Tady už má teda týpek nejspíš tu Star Powerku nasazenou, což znamená, že vy když dostanete Sprouta random z čestky, tak ten výbuch toho nebude tak veliký, protože už teďka je to jako obrovský, jak tady vypadá, ale pořád si myslím, že to je hrozně silný útok. Jdeme se podívat dále, jak ty jeho útoky vypadají. Jak můžete vidět, tak tady střílí, trefilo to robota, dojelo to na ní, ubralo to 14 HP, je klasika. Stejně tak to ubralo 14 HP, když se to odráželo a jenom to trefilo někde jako ze strany. A jak jsem říkal, můžete střílet přes zeď. On to teda střílí obloukem, nestřílí to před sebe, střílí to obloukem. Takže jak jsem říkal, tyho útoky se dost podobají Tykovi, Dynamikovi a třeba Barlimu. Jdeme se podívat na Sproutu toho superabilitku. Teď se připravte, použij superabilitku tady v těch místech a právě se tady ten týpek zastavil. On použil superabilitku, vyrostl tam ten živej plot, jak jsme si přeložili. Ten týpek se tady momentálně oddělil od těch robotů. Samozřejmě je to jenom training cave, ty roboti mu teďka nemůžou ublížit, ale potom někde v praxi, když budete na podobné situaci, kde to na nějaký mapě půjde využít, tak vy se můžete takhle schovat, vy s tím živým plotem můžete takhle zastavit a v moment, kdy bude na druhé straně, dám příklad, třeba Shelly, která se nemůže prostřelit hořeškem, že on ta nestřílí obloukem, ta střílí jenom před sebe, tak vy jí svýma klasickými útokama přes zeď můžete totálně rozdrtit. S tím, že ještě jedna věc, kterou jsem neřekl, která je nutná podotknout, ten plot je nezničitelný. Zničí se sám tím, že odroste po pár vteřinách. Minimálně tady v těch brawlerových statistikách psali, že je to impassable, což znamená neprůchodný, jo? Nevím, jestli je to teda indestructible jako nezničitelný, ale minimálně je to neprůchodný. Možná, že pokud půjde třeba Dynamike a hodí tam superabilitku v obrovský výbuch, jo, je možný, že se to zničí, to nechci zaručovat, tohle to nevím, nemám to ověřený, ale minimálně je teda neprůchodný, což i tak je prostě strašně silný, když se jen tak najednou zastavíte, jo, jak ve Fortniteu třeba, co já vím. Podíváme se na ně třeba v showdownu, jak tady teďka sbírá čestky, sebral jednu, sebral druhou. Máme tady Taru, proti který teďka fight. Jak vidíte, nemuseli vůbec trefit, ono se tam dobouncovalo, ono to vybouchlo. Nemá teda zas tak velký range, jak můžete vidět, ale ty jeho střely bouncujou. Oni se prostě k těm brawlerům dostanou tak jako tak. Máme tady ještě ukázku z Jamgrabu, podíváme se na ten jeho živý plot v akci, protože mě zajímá. Myslím si, že tohle je zrovna mapa, kde se to bude dát využít, kde bude možný, aby se zastavil. Plotem opravdu zadělal dvě zdi, spojil ty dvě zdi k sobě tím jeho vlastním živým plotem a vytvořil vlastně neprůchodnou oblast, jo. Nevím, jestli nezničitelnou, ale minimálně neprůchodnou a to mi přijde strašně cool. Protože v ten moment on se může prostě schovat za zeď a může někoho strašně, strašně kvalitně zničit. Zjistil jsem, že tady ve Sproutovi mluvím strašně dlouho, takže teďka ještě v rychlosti podíváme na ty tři nové skiny, které přidají do hry. Máme tady Coach Mikea, což je skin, který bude stát 150 gemů. Mám pocit, že už je momentálně vidět v shopu a bude dostupný za pár dní. Jeho střely připomínají takový fotbalový míče, který prostě vybuchujou. Jsou to prostě granáty, které vypadají jako fotbalový míče. No a jeho superabilitka je jeden velký fotbalový míč, nebo něco, co má ten fotbalový míč připomínat. Něco hodně zvláštního, nějaký košík s míčema, který nosí na zádech. Jako druhý skin je tady Tanuki Jessie, která připomíná jakousi Jessie z přírody. Je to nějaká hodně přírodní Jessie, v ruce drží nějaký dřevo místo klasický pistole. Je to skin, který bude taky stát 150 gemů. Jdeme se podívat, jak ten skin vypadá, jak vypadají ty grafické úpravy. Je to teda žalud, který se odráží a při každém odrazu, což je zvláštní dost hezká grafická úprava, se ten žalud víc a víc ničí, jo? Docela zajímavý, docela pěkný. Předpokládám, že jí tu ta střílí malinký žaludy, který ale nejsou vůbec vidět tomhle, vůbec to není v tom poznat. A jako poslední skin, který bude taktéž stát 150 gemů, za mě ten nejhezčí skin z těchto tří a jeden z nejzajímavějších skinů ve hře vůbec, je tady Aorus Bow. Je to tady ten úžasně vypadající zlatý mytický skin, říkám mytický jako z dávný mytologie, jo, ne jakože je mytický rarity, za mě vypadá úplně úžasně, jo, má tady sebou takový ty, já nevím co to je, icicle, já tomu chci říct hrozně rampouch, já nevím jak se tomuhle přesně říká, ale táhne to prostě sebou, jde to s ním,
Vypadá to hrozně hustě v tom základním postavení. Jeho střely jsou takový tři paprsčitý sosy. Já nevím, co to je. Absolutně nevím, co to má připomínat. Budou to ty věci, které tam s ním poletovaly. Pokud budete vědět, jak se to jmenuje, jak se tomu říká, napište mi to prosím do komentáře, ať do příště vím. Jeho miny jsou asi klasický, ty vás moc nepřekvapí. Je to prostě vybuchující mina, která je pozlacená. Na tom už asi není nic tolik extra. Borec tady ještě použil gadget, který má ten totem, který mu doplňuje superabilitku, což je taky hustá věc. Fakt vypadá úplně uchvatně, jo. To je podle mě jeden z nejpovedenějších skinů ve hře vůbec. Určitě počítejte s tím, že si ho koupím, určitě o něm natočím nějaký video. Všechny tyhle tři skiny se budou postupně přidávat do hry. Jak jsem říkal, mám pocit, že v shopu už se teďka nachází Coach Mike. Minimálně vím, že je tam u něj ten časovač a v moment, kdy ten časovač skončí, si ten skin budete moct koupit a dát si ho do vlastní sbírky. Následně tam teda určitě k mání budou i Tanuki Jesse a Orus Bow. A poslední věc, kterou jsem zapomněl dodat, která mi přijde ještě dost zajímavá, je ta, že Sprouta do hry přidají 10. dubna a pak už si ho teda nejspíš budete moct koupit, nebo vám bude moc prostě padnout z nějakého boxu. Bude mě to teda z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jste se dozvěděli něco nového, nebo se vám to video prostě jenom líbilo, tak mi tam běžte dolů šlehnout like. Pokud mě ještě nemáte z nějakého důvodu přihlášený odběr, tak mi ho prosím přihlašte. Podívejte se na můj Instagram, který najdete dole v popisku, a nebo tadyhle teďka dole. Pokud budete chtít, budete mě moc ještě podpořit zakoupením merče, který taktéž najdete dole v popisku. A já se na vás těším zase u dalšího videa. Děkuji vám strašně moc za pozornost, mějte se krásně a čau.